Ahoj, ahoj, já jsem Nomos a trošku jsem to zapomněl zapnout na začátku s tím zvukem, takže to teďka zhrnem. Startovali jsme na jeden to, čo bo ten bod, jaký bod? No bod, zatím nevím, jaký bod myslíš, ale když mi to tam napíš, tak já se nějak pobavíme. A tady máme pasivku Extramana Krista, pasivka Spell Damage plus 3 a pasivka Spell Cost o 1 míň. Tak zkusíme Spell Damage plus 3 a uvidíme. Jestli to půjde. Hej Petře, ahoj, vítám tě. A přišel jsi o to, jak jsem prohrál první kolo, takže to bude celkem v pohodě, to nějak jako dáme dokupit. Enchantress Raven. Recover the Raven, they die. Okay. Pojedem na Jada, na Jade Druida pojedem a uvidíme. Takže ten bot, co robí i ten test stream, co testoval toho bot. A jo, jak jsem testoval toho bota, tak z toho zatím žádný výstup není. Respektive měl by do budoucna nějakým způsobem fungovat, uvidíme, jestli prostě monitoruje a tak. Je to ve fázi toho, že to nefakčí prostě, protože YouTube nedává informace o těch lidech, kteří nepíšou. Takže když píšeš, tak ti v pohodě zaznamenává. Problém je u těch lidí, co nepíšou a jenom tady se mnou jsou a sledujou mě, tak ty nezaznamenává. Což bych chtěl, aby i oni měli potom možnost se do budoucna účastnit giveawayů a podobně. Takže bych chtěl, aby i jim se započítávaly body. Nevím, no. Snad to tak jako je pochopitelný, jak jsem to řekl. A ok. Sumune. 1-1 a dá ti prázdný mana krystal. Aha. Jo, to je ten, co pořád roste. Nasumunovat 1-1 Jade Golema, anebo zamíchá 3 kopie této karty do toho. Nechcem 3 karty. Že do budoucna se to bude určitě hodit. Tak stačí napísat iba raz nebo ne? Hej jo, stačí napísat iba raz a on tě pak od té doby tě jak kdyby ten bot zaznamenává. Že tam si. Dokud vlastně neklesne ten počet lidí a on to pak nemusí znovu čekovat. Takže ono to nějakým způsobem funguje. Ale ne úplně ideálně. Takže tak nějak to prostě bude, no. Já nevím, jestli prostě ten systém bodů třeba neudělám úplně na chat a bude. Protože pak ten to má nějaký způsobem smysl. No, a teďka co můžeme udělat? 4-3, to má 7. Tři nebo míň, takže zabije teď toho. OK. S tím se dá smířit, ale očividně tady nebudu mít zas tak jednoduchý život. Vyklírujeme deck a uvidíme teda board a uvidíme, co se děje. Jako Tome, nevím, jestli ten board někdy rozchodíme, ale snad jo, no. Power of Wild, 3-2 partner, anebo Your Minions 1+1. Dá 2 damage.
dáme jim 3 útoky prostě těm minionům. A díky tomu tady, teď ten může zabít teď toho. Tady Petr něco píše. Kdy bude Turm Oil? Petře, Turm Oil bude v pátek, kdy se mělo být Turm Oil a měl by vyjít ještě jeden díl Turm Oil. Vlastně ten úvodní z minula, který jsem vlastně točil. Jinak jako... jak to zahrát, jo? Choose one, Transformation 4. Mhm. 4-4 s chargem. A nebo 4-6. Takhle to použijem a dostanou všichni damage. OK. Plus 3 healed. Falkorka přišla, čau Falkorko, zdravím tě. Kartičky, jasně že kartičky, a jak se vede? Vede se skvěle. Snad to bude v pohodičce a všecko nám tady... Aha, dá... Taunt. OK, tady teď to nám dá taunt. Šestkovej. Aha, OK, pojď. Takhle, když to zahrajeme, tak bychom měli být ještě jedno kolo safety. Ha. A je tady 6 lidí, což je paráda. Už tady tak dlouho tak moc nebylo. A co spokojený? Hej, počkej. A co v práci? V pohodě? Spokojený? Jo, v práci jsem spokojený. Jestli to tak bude i nadále, tak tyjo. To je paráda. Všem charakterům dá za 2. Jo, když... No, tak to asi nepřežiju, tyjo. Ne, tohle prostě musí vyjít. Tohle musí vyjít, teď jsem to počítal. Sice těsně, ale vyjde to. Puf. V práci jsem zatím spokojený a rozhodně jako měnit nemíním. Prostě, tak pokud tam všechno proběhne podle dohody toho, jak jsme se prostě domluvili s na zkušebce a podobně, tak nemám s tím problém. Fajn, empty mana crystal. Give your minions the Dread Summon strength. Padva. Dáme si Stamp and D a uvidíme, jestli to půjde. Zkusíme teda na toho draka. Zrovna máš špagety, hej, tak to si to užívej, rozhodně všichni ostatní napište, co jste měli dneska dobrýho, nebo během týdne dobrýho. Protože tuhle otázku jsme dlouho neřešili a mě to rozhodně zajímá. Protože dobrý jídlo a inspirace na něho, to je nezaplacení. To ráda slyším s tou prací, těmhle kartám moc nerozumím, aspoň vypadají dobře. Hej, tak je to takový, že si to rád zahraju takovou oddechovkou. A teďka je v podstatě neplánovaný stream, takže si tak nějak jsem rád, že mám na to čas. Protože zítra stream pravděpodobně nebude, což byl plánovaný stream a mělo to být z Paladins. Tak jsem to nahradil dnešním takovým jako lazy streamem. Protože zítra jdu trošku po realitách, tak vidíme. 3-2 Panther. Jo, vzpomínám si 3-2 Panthera. A budeme se ho snažit vydamageovat co nejrychleji. Nechceš potom multi na kartičkách? Jo, potom bychom mohli dát multi, Tome. Jako já to tam klidně. Potom přehodím na mulťák a můžem si zahrát. Ale to bych viděl tak jako za půl hoďku. Ať bych tam dodržel ten formát aspoň 40 minut za jeden char.
který jsem chci přece vzal a ještě by ta, ještě mi tam chybí teď ten far a nevím, ještě někdo mi chybí. Komu to smíží? Jo, minus jedna atak minion, jakýmukoliv minionovi. Aha. Mhm. Give your hero attack this turn. Agrelo vydala turmo právě teď. Jo, tak to je dobrý, Petře. Co vydal? Jak se ten název, díl jmenuje? Já možná vydám teďka taky díl. Mhm. Takže tak, máme tři. A vyvolal to Rodina. Tak jo. Puh, on se začal léčit, tak to je úplně nemilé. Posledních pár procent vydal. Jo, posledních pár procent už jsem viděl. Já jsem se na to díval ještě před tím videem. A je to fakt jako to zajímavá hra na to, že na to, že v podstatě je to taková hra, tak tak to prostě Agrelus potáhal, no. Že se dobře posledních jako prostě na, je to hra, u které se můžeš člověk vykecat. Jo, vysloveně, prostě, ale pak nedává pozor a třeba zkrachuje, no. Mhm. Tak tady ještě, jestli jsme tam, když tam dám pět, tak to nebude. Dáme tam Jada a uvidíme, no. Tome, to nemáš, to tam nechávej tyhle komentáře, já ty stejně jako čtu, mě to nevadí. Spíš kdyby mluvil sprostě. A my jdeme na to, máme tady dohromady 5 damage. 7, OK. Dáme jim tady Dead Raid všem, že to bude summonovat stromy. Protože on možná přijde s nějakým ničivým spelem, který je. To jsem neurobil já. Aha. Tak to jo, tak to jako si mažete sami asi ty komentáře, že? Tak to jo, tak to pak chápu. A my si tady dáme, jo, dáme si tohle. Might of Dalaran. Yeah. OK. Jo, aha, to je Dead Raid. On když umře, tak nám to dá. No tak nic, no. Tak uvidíme. Oh, Sleepy Dragon, tak toho jsem úplně nepočítal s tím, že tady budeme mít Sleepy Dragona. V tom případě to tady takhle jako vyobětujem. A to úplně nezabralo, protože to nemá dostatečný damage. Potřebujeme tam nějaký karty. A hodíme na ně teda ten Dead Raid zas. Tady ten umře a vykouzlí to strom. Což je nám fajn, jako prostě můžeme se tak nějak. On vykouzlí druhýho draka a třetího draka.
Který dělá co? Aha. No. Tak uvidíme, co nám to přinese. Jo, protože my máme zvýšený ten spell damage, tak bychom ho teoreticky tím mohli umlátit. Jo, dobrý. Chtělo by to sdílnout na Discordu. Hej, tak to klidně sdílni na Discord, protože já tak nějak doufal, že to mám nastavený a že to tam sdílí, ale asi ne. Wish. Billboard, Legendary Minions, Fully Heal Your Hero. Aha. Summon 7 Boot Bombs a 4 damage all enemy minions. Ok, šefo. Mhm, takže jo, vezmem si svíčku. A Starfall, choose one, deal 5 damage, minion, or deal enemy minions, ok. To bude úplně, balance bude úplně mega s tím, jak to mám teďka nastavený. A doufám, že to teda půjde a bude to v pohodičce, takže za balance druida jsme ve čtvrtým. Hej, nevím, prostě v některým kole jsme. A nemám premisy v té nové roomke nové streamy. Aha. To nemá totiž nikdo, to by měl mít jenom bot a zkus to hodit do chatu normálně. A okay, a my si to tady teda takhle zakouzlíme a budem doufat, že nám to takhle bude fungovat úplně krásně, protože to tím typkem nevím, jestli mám zkušenost úplně. Ukaž. Jo, Dead Raids triggered twice. Mhm. A je to pasivka. Takže by to mělo fungovat i na moje Dead Raids. Jo. A on má tam počítat do Dead Raid milionů. A počítají se jenom jeho Dead... Jo, můžeš dvakrát, to je dobrý, protože když umře, tak my si bereme kartu. To je dobrý. Zatím to vypadá fajn. OK, Dead Raid Minion první. Mhm. Když umře, tak dostane. A já nechci, aby prostě dostával zbytečně tam jako možnosti, takže. Pár posledních procentor mojho 17. Hej, super. Tak, a my co uděláme? Tak. Máme 5 damage all enemies, jo? A nebo 8 damage minionů. A i to nepotřebujeme, my prostě... My můžeme zabít aj jinak, než tady takhle. Protože after you summon minion trigger is dead right. No.
Dáme jim všem 1+1. A díky tomu to tady přežije ten týpek. A my to uděláme takhle totiž. A tady si necháme zamíchat 3 idoly. To bude super. A OK, tady nám přiletěl nějaký exploding blounding bolt. Další typek tady s tím. Jo. Hero na 40. Tak to musíme stihnout do té doby, no. A to musí vysunit tolik minionů. A tady. Copy card from your opponent deck into your hand. 6-6, to je 12. Vidíme, co to udělá. To bychom mohli stihnout vyhrát jako tohle, než vlastně budeme to 7. kolo. Co? Jo? Fíha, to bylo hodně těsný. Bylo to hodně těsný. To já si ještě zajdu teda v tom případě tady opravit závěs a jdem na to za chvilku dále. Tak jo, jsem zase zpátky. Jsem tam s... Jo, tady někdo spamoval emoty, bacha na to, Nightbot to dává potom, on tě teďka varoval a pak ti bych ti dal 300 sekund a pak by ti dal perma, jo, takže. Mák, jo. Pa, natural defense. Jade Funks. Dáme si Jade Funks. A budeme to muset prostě nějakým způsobem... Jo, Battle Cries se spouštěl dvakrát, jo. U toho týpka, tak v pátém kole budeme teda muset zvládat to nějak vyřešit. Hej, máš velký plány se mnou, jo? Tak to dík, kámo. All Battlecry triggered twice. Dobře. Tak dík, Jinzo. Tak to je pěkný tohle. Nějak jsme začali. Destroy minion, ok. Potřebujeme nějakou malou výhodu. Tak nějak to bude fungovat prostě. Bude to fungovat. Saboteur.
příštím kole stojí, aha. To je docela jako drahý, no, tohle. Budem doufat, že to prostě bude vycházet zatím. Protože jak to vycházet nebude, tak to bude škaredý. A další sabotér. Mhm. No jo, tak to je fajné. Tady ho zabijem, uklidujem tím board. A vyvolalo nám to Inquisitora. Halo, enemy minions. Okay. Mhm. Tak to je fajn, prostě to vychází dobře, vychází to dobře zatím. Juggernaut, OK. Shuffle. Dobře. No jo. Tak dí. Tak to bylo pěkně. Pěkný, pojď. To jsem, škoda, nevyužil jsem toho jeho perku, ale... Dá se. Oh, tak to bylo wow. Přesně tak, to bylo wow. Dívej se, jak by vyvraždil úplně tady. A teď dáme tohle a... Pěkně jim tady nabustujem. Tak, toť ty. Tady jeden, tady druhej. A tady pěkně půc ještě. Mhm. Uplay elemental. Faster. OK. Mhm. Jenom tak jako zčeknem zběžně. A teď jsme to tak nějak tak vyhráli, prostě tak to vyšlo. Úplně těsný to bylo. Ale bylo to fajné, tak to zkusíme znova. Měli bychom mít další velký ten. Pasive. Dead Ace, Tiger Twice, OK. Your minions have 1+1, OK, moje minioni budou mít větší prostě staty lepší. A pasivka spely budou levnější. Moje dead rate se prostě použiju dvakrát. A potřebovali bychom... Choose twice. Draw a card. Give your minion 1 attack.
Scenarius. Jade Funks, tady máme zase. Taunt. Poisonous. Počkej. Jo, Poisonous Fire. My jsme potřebovali trošku něco jiného, no. No, vezmeme si Jade Funks a budeme si doufat, že nám to bude vycházet, no. Voodoo Master Vex. Ten bude těžkej. Ten bude těžkej v tomhle rozpoložení, bo ten má schopnost, když si správně pamatuju, že vytváří náhodně poťáky. Ne, to je ten Warlock. Ten dělal co? Jak to udělá? Co po teda dělá? Alba si pasivé hero power. Alba the Christ and jo, všech úplně všechny se pustil dvakrát. I Battle Cry i ty. Tady si dáme, schováme si tři idoly, protože s ním to asi bude na dlouho. On má 50 HPček a já úplně nemám jako... Dobře. Ještě se jednoduše se jí zbavíme té ovce. By zbytečně tady nám dávala jako damage. A tady si... Summonem teda. Takhle, což nám dá mana krystal. Bude to jedno výhoda prostě proti němu. To bude paráda. Raptor. A dá, OK. Začínám zvažovat, jestli prostě si ji nezbavit. Asi si zbavím. Takže se jich zbavíme takhle a... OK, Dead Raid, Bad Valve, Wolf. No, to by šlo. Teďka prostě musíme uvažovat, jak vyřadíme toť ty. Protože oni mají všichni Dead Raid, jo. Tak jak mi začne spouštět, tak třeba ta ovce, když umře, tak nám to tady vyvraždí úplně všechny. Jak to udělat, abych je neobětoval, no, tím útokem. Tak. Máme tady 4. Teď ten je lepší na útok na hrdinu. Půjdeme do hrdiny. A pak to prostě vyčistíme ten board, no. Prostě to vyklíruje board a úplně neskutečně a uvidíme, no. A jsme na začátku, no. 40 na 40 HPček.
Všecko to, co mám, tak jsou spely, jo. Takže... Nám to úplně nevyhovuje. Pět faceless minion. To nám úplně nevyhovuje, že by tam umřel. No tak to bude, tohle bude velký fail prostě. Potřebovali bychom asumonovat nějaký taunt. A nebo je vypnout, no. Asi je vypnem a... Prostě ho vypnem a uvidíme, co se bude dít. Rovnou ho sejmem. No, máme Jade Idol a... Zamícháme tady ještě teď ty tři prostě tam. Teď toho sem dáme mu Dead Raid. Aby tam aspoň něco bylo, s čím by se dalo hrát prostě. Když ho zabije, protože on ho zabije. Má 17 karet. Tak vidíte tady prostě to, že já to teďka skapu totálně. A on se na mě vzal vidličku. Takže prostě totálně skapu. Já bych potřeboval spíš nějaký spell. Tohle mi moc nepomáhá. Tohle mi moc nepomáhá, já tady umřu, takže to vypadá na to, že s druidem jsme teda moc daleko nedošli. Nevím, koliká tady to bylo, myslím, že on nám to řekne vlastně. Když to tady proklikneme, tak nám to řekne, kolikam jsme dali, jak daleko jsme došli. Vlastně pátého bose jsme nedali, ne, šestýho bose jsme nedali, takže... Takže jako rán to byl dobrý docela a uvidíme to zase jako někdy příště, no, jak to půjde.